Ahoj, já jsem Pavel a chtěl bych poděkovat režii, protože jsem nevěděl, jak začít a perfektně se to navázalo na ten předchozí talk. Nevěděl jsem, jak to uvíst tu přednášku. V podstatě budu vyprávět o tom problému, co má to mucha, když mu nepustí tu aplikaci do nějakého toho storu. Jedno, kterýho asi teda budu primárně mluvit o App Store, to je hrozný ten lag. Byste měli vidět nějaký jiný slide, a teď se tomu nějak nechce. Do půlečky to bude. Takže na iPhoneu nebo potažmo i na Google Play máte možnost používat aplikace, které si stáhnete ze storu typicky, a je vám to prezentovaný tak, že ten, tak nevím. Předtím to běhalo, teďka se to nějak zalegovalo, no, co se dá dělat. O, teď, dobrý, už se to jde. Takže ta App Store je vlastně jako bezpečný místo, poskytuje to nějaké výhody, typu, že ty aplikace, které tam máte, tak mají garantovanou nějakou kvalitu, že to nejsou úplný blbosti. Často máte pocit, že ty aplikace vám garantují nějakou bezpečnost, i když to je věc velmi diskutabilní, protože podlehnete tomu, že ty aplikace prostě prošly kontrolou, takže musí být v pohodě. Minimálně u toho Androidu je celá spousta věcí, máte tam reflexi, máte tam možnost volat kód, existuje věc, to GSR, to je nějaký takový ten interpreter, takže jdou udělat věci, že vlastně do toho storu dostanete kód, kde je nějaká malinkatá takováhle knihovna a veškerý definice toho UI, stejně jak to dělá ten Flutter, kreslí si, tak můžete dostat po síti a můžete se tvářit jako aplikace, která v době, kdy jste nějakou aplikaci submetli do toho storu, tak vlastně ještě neexistovala, a uděláte klon o 2 roky později, a pak si ty uživatelé myslí, že spouštějí nějakou jinou aplikaci, než vlastně spouštějí. To samé jde udělat i na iOS. Je to teda taková věc, u které se v reklamě říká, nedělejte to doma, protože samozřejmě negarantuju, že vám to projde po každý, ale jsou aplikace, ve kterých takovýhle věci jsou, on to dost dobře nejde zrušit, protože třeba to, co tady je teďka na tom, tak se používají core data na iOS, což je prostě legální komponent, a není to úplně snadný detekovat, že s tím někdo dělá nějaké hrozné věci. Tak to byly výhody toho App Store, on to sebou přináší i nějaké problémy typu, co se třeba stane, když Apple má pravidla, že nesmíte něco kopírovat, ale pro ně to neplatí, takže když se jim líbí vaše aplikace, jich klidně udělají sami a tu vaši vyhodí z toho storu, nebo vás, to je asi známý příklad, Spotify a vlastně nutějí do obchodního modelu, který je pro ně nevýhodný, a vlastně konkurují tomu Apple Music a Apple je nutí do podmínek, které jim nevyhovují. Může se stát, že oni ty pravidla změnějí a napíšete aplikaci, která už tomu nevyhovuje. A co dělat v tu chvíli, a když tu aplikaci na ní jste rok dělali a oni ji pak vyhodějí? Tak já jsem nad tím přemýšlel. Na Androidu to je ještě relativně snadný, nevím, jestli to je vidět, tak tam můžete zaškrtnout, že chcete stahovat z jiného zdroje, máte nějakou šanci, jak to udělat. U iPhone šance úplně není. Jediná možnost, o který se asi veřejně ví, tak je jailbreak, ale do toho se asi nikomu moc nebude, protože je to problematický. A pak ještě existuje varianta, kdy vlastně ten vývojář si může individuálně deployovat aplikaci na telefon, u kterého on ho má prostě pod svým účtem. A říkal jsem si, že to je vlastně cesta, jak by se to dalo dělat ve velkým, a jak to tak s všema takovýhlema nápadama bývá, tak už to někdo udělal mezi tím. Můžete to udělat, to ještě asi důležitý, můžete to udělat až u 1000 zařízení na jednoho vývojáře, takže jako asi by to šlo nějakým způsobem scalovat, kdyby těch vývojářů bylo víc. A člověk, který taky bojoval s Applem, vyhodili mu aplikaci, tak se do toho pustil a udělal store, který vlastně funguje tak, že máte ho na svém počítači, potřebujete k tomu ten vývojářský účet a vezmete nějakou
binárku, takhle vlastně funguje normálně proces v App Store, vezmete svoji aplikaci přiloženou, podepíšete ji a dáte ji App Store. V tom jeho případě vezmete zase nějakou binárku, kterou vám může poslat někdo, kdokoliv, a vy z toho vycosáte ten vnitřek, podepíšete to nějakým jiným účtem, teda jiným certifikátem, tím vaším developerským, a potom to můžete distribuovat přes ten App Store na ty zařízení, na kterých je nějaký ten profil, až do těch 1000 uživatelů. Stojí to nějaký peníze, asi 2700 jo, za rok, ale myslím si, že je to zajímavá alternativa, prostě získáte tím nějaký možnosti. A co se s tím dá všechno dělat? Já jsem teda začal tím příkladem, ten člověk dělal nějaký simulátor Gameboye a bojoval napřed s tou Segou a pak vlastně i s Applem. Tak to je jeden příklad věcí, který se dá dělat. Potom teda asi by stál za to zmínit ten Tomuchův případ s těma ženskýma. A tohle je stránka, která asi není moc čitelná, ale to jsou vlastně aplikace, řada z nich je normálně k dispozici na App Store, ale většinou to jsou aplikace, které jsou k dispozici jako open source, eventuálně některé možná distribují binárky jenom. A můžete si je nainstalovat, skompilovat sami a nainstalovat sami, přestože to nabízejí ve Store, získáte tím možnost si tu aplikaci prohlídnout, což mně přijde, že je úžasný faktor, že prostě víte, že v tom není žádný škodlivý u toho App Store, prostě tu jistotu nemáte, i když se o to Apple a Google snaží. Konkrétní ukázku já jsem dělal v téhle firmě, která dělala nějaký komunikátor, přestože měli dost peněz, tak prosadit se na trhu těch komunikátorů není úplně jednoduchý, takže potom to vlastně rebrandovali do podoby, že to běží, že to je bezpečný end-to-end encryption. Servery mají výhradně v zemích jako Švýcarsko, nic v Americe. A další logický krok byl, že open sourceovali toho klienta. Zase je to v dispozici App Store, ale můžete si to stáhnout, můžete si to zbuildovat a máte jistotu, že je to vaše vlastní. A potom s tím jdou dělat věci, nevím, jestli je to vidět, jako totální kraviny, typu, že můžete u té aplikace schovat ten noč nahoře. Bohužel to nějak neběží, ale když tak pak ukážu, no to je docela zajímavá aplikace, že se schovává ten noč a se znovu objevuje. Nebo, to je, bych řekl, taky poměrně čerstvá a poměrně důležitá ukázka toho, co se v tom App Store může dít. Tohle z té aplikace, nevím, možná jste o ní slyšeli, to poměrně čerstvá věc. Tu používají v Hongkongu ty demonstranti na koordinaci a Apple podlech tlaku Číny a vyhodili z App Store. A myslím si, že v momentě, kdyby existovala sítě vývojářů a ten alternativní App Store byl rozšířen, jak tohle je dobrý způsob, jak prostě tu aplikaci nechat k dispozici, a myslím si, že třeba zrovna tato situace by mohla vést k tomu, že si to ty lidi jsou schopní nějak nainstalovat. Takže je asi dobrý využít to, že člověk vývojář a jako ty 2700 za rok je docela dobrá, protože se dá nainstalovat spousta zajímavých aplikací, o kterých jste nevěděli. Tak to je asi všechno, co jsem chtěl, jestli máte nějaké dotazy.